třeba dělal ten pluk, ty vole, jak jsme byli na těch jezerkách, já tam seděl, ty vole, a voda, jsou přišel nějaký dva kluci na motorkách, ty jako skutři, jeden motorku, je skutra, byli někde tam byli jenom v tom kopřevce, pivo, viď, ty vole, najednou přijel pluk, vole, tady už tady byl fotr s bráchou, na kole, jak jim najednou mohlo být, ne, ještě nejeli, ale kde jste byli, Vitamin bych tam poslal.